Čau lidi, pojďte se se mnou udělat takový dubajský čokoládky. Jako první si necháme ohřát na 100 stupňů vodu v kondici. Taky si nachystáme nějakou třeba lotosovou pomazánku, nutellu, to máte jedno, nějaké čokoládky. No jako nejlepší taková tam je. Takže mě už to stopuje voda. No a ještě něco budeme líbit. Máte třeba přesně formu. Je už to budle, no a takhle si zalijeme ty dobroty, co v tom máme. Zalijeme tu vodu. Wow. Tak. Je to vodu třeba vždycky vylívám ještě. Tak. No a máme to zalitý, když to máme. Tak to zalitý. Nechat, aby se nám to zase krví rozpustilo. Jen tady. Jako ty čokoládky. Tam máte takový zase tam bylo tam. Máte to opravdu pěkně nechat, aby se nám to hodně rozpustilo. Mezi tím vlastně to by se třeba něco podívat.